Díky ještě jednou. Tak já všechny zdravím ještě jednou a zdravím všechny příznivce levných Lambda servis. Já jsem si tady připravil úplně krátkou ukázku toho, co jsem teďka právě nedávno řešil za jeden problém. A úplně mě to překvapilo, v jakém to je stavu. Takže se s vámi podělím o to, jak jsem to vyřešil já, třeba to někoho jako inspiruje, nebo v tom uvidíte něco, co byste s tím mohli vyrobit i vy. A co je tím vlastně myšleno? Já jsem měl úkol zobrazit Facebook widget. Prostě obyčejný widget, řekněme, že zobrazuju widget Nete Frameworku. No, jsem si říkal v pohodě, předběžně jsem měl nějaké očekávání, že to bude fakt jako easy a že s tím jako že mě to nezabere vůbec žádný čas a hlavně, že i to použití jako výsledný, že ten výsledek bude jako super, že si říkám, tyjo, takový giganti, a jako je Facebook a další, a takže to musí být určitě ultra super i po stránce jako vývojářský. No, tak jsem se do toho teda dal, udělal jsem si nějaký research, říkal jsem si, tyjo, tam jsem v takovém zákoutí Facebooku jsem ještě nebyl v pohodě, tak jsem si teda otevřel nějaký ten Facebook social page generator, nebo jak se to jmenuje. Hodil jsem tam tu adresu, naklikal jsem nějaký ty základní údaje a říkám si, v pohodě, super, zatím dobrý. Dal jsem si vygenerovat kód a teď na mě vyskočil iframe, já jsem si říkal, v pohodě, nic se neděje, tyjo, URL adresa vygenerovaná, dlouhá kilometr, v pohodě, všechno v pohodě. Ještě jsem překlik schválně na JavaScript, to mě vyděsilo ještě víc, říkal jsem si, tyjo, jako kvůli jednomu widgetu tam dávat jako z mýho pohledu tolik jako kódu a ještě prostě tři divy nebo dva divy nebo jeden skript a to. Říkal, tyjo, že to je docela jako divoký, ale tak proč by ne? Tak jsem teda zkusil iframe, vložil jsem ho tam a jen tak jsem vložil jsem na čistou stránku, jsem vložil ten iframe, nic jiného ani na té stránce nebylo. A nechal jsem to projít page speed testem. A tyjo, najednou prostě 16 bodů dolů, jakože jen tak, jakože to, tam tyjo, to je docela jako dost na to, že na té stránce nic není. Tak jsem z toho byl docela zklamaný. Zkusil jsem skript. To znamená ten JavaScript kód, prostě dva divy, async načítání toho SDKčka jich. Paráda, page speed 100%, no jo, ale když jsem se pak, koukl jsem se, kolik to dělá prostě dotazů a všeho, co to všechno stahuje a jak vás to trackuje a tak, tak jsem plně mě vykrvácel do čisto. Já jsem si říkal, tyjo, to je jako na prd. Ani jedno řešení se mi jako nelíbí, tak jako, že jo, co s tím? Tak jsem teda začal kodit. Začal jsem to prostě koumat a výsledkem byla nějaká jakoby, nějaký kus maliké aplikace a já jsem si říkal, to jo, já potřebuju ten widget, ten iframeovský widget, ten mě jako vyhovoval, to byl jeden řádek kódu, sice dlouhý a tak, a já jsem ho jako potřeboval vzít a vložit do toho mýho webu, ale aby to nebyl iframe, aby to bylo něco třeba PDF úplně ne, tak aby to byl třeba obrázek, říkal jsem si, nejde z toho dělat obrázek, Facebook to na ten mě podporuje, nebo jsem aspoň nebyl schopný zjistit jak, že by mě poslal jenom obrázek, a tak jsem si říkal, jo, tak z těch všech věcí, co znám, co by šlo použít. Jako PHPčko se mi na to úplně nehodilo, řekl jsem si, jo, tak JavaScriptu znám něco, co třeba Headless Chrome, no Puppeteer by šel, ten umí udělat z libovolného divu, umí udělat obrázek nebo PDF. Paráda. No jo, ale kvůli takové prkotině, já budu kupovat hosting prostě, nebo jak to budu řešit a teď jako, co nedej bože, když tam přijde spoustu lidí na ten web. No tak ještě, že znám třeba Vercel nebo Netlify nebo tady ty služby, nebo přímo AWSko, ale já jsem použil Vercel, zbušil jsem kratoučký kód, má to asi 120 řádků kódu a najednou tyho zašlo voilà, zašlo to fungovat, tak jsem si říkal super, musíme to podrobit pořádnému testování. Tak. Pojďme se podívat. Já jsem si připravil tady 6 testů. 6 jednotlivých jakoby, ukázek toho, co jsem zkoušel, jak jsem postupoval. Nejdřív jsem teda vložil ten facebookovský widget, což když se na to podíváme, tak je prostě ten iframe. Nic jiného to není, je to jen ten iframe. Paráda, zkusil jsem page speed, jasný, 81%. Tady počítač neberu, ten vždycky bude jako relativně dobrý, ale na mobil to mají striktnější. Tak, jsem si říkal, iframe nic moc. OK, pojďme zkusit ten skript.
které, když se na to zase podíváme, tak je to prostě to jejich, co tam přímo nabízejí. Jinak v té ztráce nic není. Skript shodou okolností poprvé, když se oměřil dopad 100%, tady dopad 84%. To je dál, nic moc. A třetí ukázka je už ta výsledná mini aplikace, ta moje Lambda, co jsem si vytvořil. Když se na ní podíváme, tak vlastně skoro na první pohled skoro není poznat. Všechno, řekněme, je OK. Samozřejmě jenom to není interaktivní, protože to je obrázek. Co jsem si řekl, v pohodě, zkusme to změřit. Neuvěřitelný, 100%. Ale pochopitelně mi to tady hlásí nějaké doporučení, že ten obrázek je neoptimální. Jako jasně, je on neoptimální, protože Puppeteer umí JPEG nebo PNGčko. Takže neumí prostě WebP třeba nebo tak. To znamená, tady je to trošku naprv, že pořád mi to tady bude hlásit, že to je naprv. Ale jde to zkombinovat s nějakou CDNkou, to ale není jakoby cílem dnešní ukázky. Tak když jsem to jakoby tady to vyzkoušel, jsem se říkal dobrý. No jo, ale někdo může jakoby navádat k tomu, že to není reálný demo, že prostě potřebujeme nějakou reálnou ukázku. OK, vzal jsem teda nějakou reálnou šablonu. Prostě jsem stáhnul šablonu v Tailwindu a zkusil jsem ji projet. Prostě nic jiného tam není, je tam Tailwind a nic jiného tam není. Tak jsem ji zkusil projet, abych měl nějakou baseline 55%. OK, nic moc teda, ale funguje to. OK. Zkusil jsem vložit do té šablony, jsem zkusil vložit iframe. To znamená prostě, na prasáka jsem tam jebnul prostě někam, kam to šlo. Prvná. Není to nejhezčí, ale funguje. Když jsem tam teda jebnul ten iframe, tak pochopitelně, tak jak jsme zvyklí, tak se to strašně zlobilo. No a poslední, co jsem zkoušel, tam zase jsem tam teda hodil ten svůj obrázek, tu svůj lambdu a to už bylo daleko lepší. Když si vezmeme, že baseline je 54, tak tady to je 52. Možná, kdybych to tady pouštěl furt dokola, tak tam těch 54 skočí. A teďka teda, co jsem tím jako dokázal? Dokázal jsem tím to, že mám nějakou tu lambdu, to si pak ukážeme ten kód, mám nějakou tu lambdu, která zvládne generovat, tady je připravená, která zvládne generovat facebookovský obrázek stránky. Když jsem trošku zabrouzdal, tak Twitterový účet jde generovat úplně stejně, Twitterový profil jde generovat úplně stejně. To znamená, se stejným kódem za najednou postihnout oba dva, jak Facebook, tak Twitter. Co jsem říkal, paráda. Dokonce tomu může samozřejmě jde předávat i různý nastavení. To znamená, když si vyrobíte nějakou lambdu, tak ona pak dokáže se vyrobit takovýhle obrázek. Má to nějaký základní výšku šířku, to znamená, že když tomu dám třeba 300, musíme tady dát, tak, když tomu dám nějakou výšku šířku, tak to samozřejmě ten obrázek přegeneruje podle toho, jak se tam ten widget vejde. Jsem rád, že to tady funguje, tam to jsem měl nějak blbě připravit. A lze tomu měnit i motiv, kdyby někdo chtěl dark mode, light mode, i tomu to jde měnit, protože vlastně ta lambda funguje jenom tak, že na ní přijde request, ona, jak se podíváme do kódu, načte si jen ten iframe, ne ten script, ten iframe, protože co by ne, je to jednoduchý, a vrátí, vyfotí to Puppeteerem a vrátí ten obrázek zpátky. Celý ten kód toho demíčka je vypublikovaný tady online na GitHubu. To znamená, pak v prezentaci nebo do YouTube pošlu odkaz. Takže kdybyste se chtěli kouknout, tak i ta lambda celá, jak funguje, jak generuje obrázek, je tady naimplementovaná. Pokud znáte ten preček, tak existuje služba, která se jmenuje GitHub 1S. Nevím, jestli jste to někdy slyšeli nebo ne. Ale GitHub 1S mám vlastně v prohlížeči přímo otevře VS Code, podobně něco jako GitHub CodeSpaces. A tady si můžete rovnou projít ten kód. Takže než abychom si to ukazovali v README, nebo přímo v tom, tak si to prohlídím přímo VS Code. Tady je ukázaná celá ta lambda. To znamená, k tomu, abych já vytvořil lambdu,
konkrétně u Verslu, tak potřebuju zhruba tak kolik? 160 řádků kódu. Já jsem to ještě napsal tak, abyste to jako rozuměli, jinak bych to mohl naprasit jako do menšího, ale má to zhruba 160 řádků kódu. Potřebujete k tomu jenom dvě závislosti. Potřebujete k tomu něco, o čem se říká Chrome AWS Lambda, aby v tom AWS zkušel pustit Chrome, a Puppeteer Core kvůli startování a nějakým předávání jakoby parametrů, protože ty dva balíčky spolu komunikují. Ten Chrome AWS zabalí celý Chrome, ale přes Puppeteer se to spouští. Tak, no a ve Verso.json jako jenom konfigurační soubor, ten de facto nic neříká, ten neříká, jak se to bude jmenovat a jak to jakoby funguje. To. Ale když se podíváme na ten index.js, což je vlastně ta Lambda, tak tady Lambda ve Verso má základní použití to, že vy exportujete funkci, která přijímá request response. Nic složitýho, nic sofistikovaného. No a vy vlastně podle toho příchozího requestu si necháte vygenerovat ten obrázek, to je tady prostě ten kód, složitý, dlouhý, vlastně řeší to jen, že iframe nechám vyrenderovat Puppeteerem, z toho udělá obrázek. No a je tady i vyřešený, jak startovat ten Puppeteer. Shodou okolností, kdybyste teďka začínali od nuly, tak pravděpodobně narazíte na nějaký bug nebo na nějaký zásad. Třeba vám bude fungovat Puppeteer jenom na localhostu, nebo vám bude fungovat jenom v AWSku. Nicméně tady je to všechno podchycené, je to prostě taková minimální verze toho, aby vám to fungovalo jak lokálně, tak na AWSku. Je to prostě odladěné nebo ve verzi. Je to odladěné tak, aby vám to fungovalo. To znamená, když si to teďka zkusíte, tak si vlastně tady cokoliv můžete upravit a mělo by vám to všechno fungovat. Doporučuji mrknout na Vercel a na to, jak to celý rozjet, protože to je připravený, rozjet to tam. Ale principiálně by ten kód měl fungovat, i když byste používali třeba AWS Lambda jako napřímo přes to jejich SDK. Tak. A co jsem ještě chtěl říct je to, že krom tady toho ukázkového řešení, tak vlastně já mám tady, jmenuje se to Juicy Function, a mám jakoby spoustu předpřipravených řešení, které jsem za ty měsíce a roky vývoje někde potřeboval. Jsou tady různý generátory na všechno možné. To znamená, když by se vám třeba něco hodilo, třeba takové, já nevím, třeba, co to týká plásnu, třeba generální QR kódu, tak tady je právě ukázka toho, jak ty QR kódy jako vygenerovat, všechno to běží v té Lambdě. A nikdy jsem se ještě nedostal do stavu, že bych za to musel zaplatit, protože se vždycky vejdu do toho free tarifu. Tady je vždycky komplet hotové řešení toho, jak je to vyřešený. Většinou to je napsané v TypeScriptu, abych tomu nemusel psát testy, ale spolíhám na to, že to TypeScript všechno odhalí, je zatím jako dobrý. A je tady celá řádka hotových věcí. Je tady samozřejmě hotová i ta Lambda, která se jmenuje Socky. Tam bylo to volné, tak jsem to použil. A vlastně, když já vždycky dělám to, že když si dáte tu adresu té Lambdy mojí, nebo toho JuicyFX, tak vám vyjede to README. To se mi hrozně ověřilo, že vám vyjede README to použití. To znamená, tady vy kliknete na to, na tu ukázku a zobrazí se vám přímo ta stránka prostě z Facebooku. No a vy tady teoreticky můžete, je tady ukázka i Twitteru, tady. A vy, to ještě zdokumentovaný není, ale můžete prostě to ovládat přes různý proměny nebo přes různý parametry. To znamená, když by někdo potřeboval vygenerovat Twitter, ale v dark modu, tak tomu prostě předá dark team a ono to přímo komunikuje s tím, že ten to správně nastaví. To samý výška, šířka a různý jakoby další věci, jestli to je čeština nebo tak, to jsem taky docela dlouho ladil, protože samozřejmě v AWS je, já nevím, co máme defaultně, asi angličtina, nějaký nic možná, a samozřejmě mi to generovalo ty jednotlivý názvy, tady ty dát stránce, to se mi líbí v angličtině, jo, to znamená, já jsem to musel pořešit trošku, aby to odpovídalo, a i to tam je vyřešený. A no, přemýšlím, co ještě.
To byla vlastně ukázka tady těch, toho generování těch sociálních sítí. To znamená, jestli to někdo s nimi řešil, tak budu rád za nějakou ukázku toho, jak jste to pořešili vy. A jestli jsem vás trošku inspiroval nebo naladil na ty lambdy, tak budu rád. Takže určitě napište nějaký komentář, rád odpovím. Já na ty lambdy, nebo obecně na to serverless rád používám ten Vercel, protože místo toho, abych procházel konfiguraci AWS a prostě složitě vymýšlel ty příkazy z mýho pohledu, tak zavolám prostě jeden příkaz ve Vercelu a je to hotový. Takže to je pro mě taková přidaná hodnota toho Vercelu. No a pokud byste měli i nápad na nějakou lambdu, kterou byste chtěli vytvořit nebo to, tak určitě jsem otevřený nějakým výzvám. Už jsem toho, myslím, že vytvořil celkem dost. A pokud narazíte na něco, co by ještě šlo, tak určitě budu rád, dejte vědět. Toť asi za mě takhle vše. Já ještě tady dojedu prezentaci, jenom abyste viděli, že ta lambda pracovala 100%. A jenom takový zhodnocení za mě na závěr je to, že pokud můžete, nepoužívejte sociální widgety. A pokud teda musíte, tak mě se osvědčil právě ten přístup té lambdy, toho Puppeteeru a třeba toho Vercelu. Zdrojový kódy jsou tady na tom lehce zapamatovatelném odkazu, takže doufám, že jste si to zapamatovali. A pokud jste to ještě dneska neslyšeli, tak prosím vyplňujte ten dotazník, pomůže nám to všem k tomu, ke zpětné vazbě. A pokud se vám líbí nějaký moje aktivity open sourceový, tak není se lehčí, než na GitHubu najít můj profil a kliknout na tlačítko, spolu určitě budu rád. Díky moc. Tak děkuji moc. Máme tady otázku. Anonymní někdo se ptá, vypadá to super, co třeba další servery jako GitHub a tak dál? Asi to bude v podstatě dost podobný, že? Přesně tak. Je to dobrá otázka, že třeba na GitHub já jsem řešil generování těch obrázků do README, který funguje vlastně úplně stejně, a to je tak, že já mu dám jenom adresu toho GitHub organizace a repozitáře a ono to, tady to je třeba vidět, a ono to udělá request na ten GitHub, stáhne to HTML, udělá to request na GitHub, na to API, abych z toho vysusal třeba popisek, obrázek a ty další, a pak já sestavím to HTML a jenom to pošlu zase na výstup. A ještě jestli můžu teda doplnit, tak nedávno jsem kvůli tomu, že jsem potřeboval standardizovat, co chvilku trvá, až se to vygeneruje, standardizovat README, tak vlastně tady to funguje možná blíž ještě té otázce, a to funguje tak, že je lambda, která udělá reálný request na GitHub a vyřízne z toho jenom určitý element, respektive GitHub má ID, myslím, README nebo statuje tam mají, a přímo to vezme reálný README, reálný screenshot a vyřízne to z toho, nebo reálný HTML a vyřízne to z toho ten screenshot a ten to pak pošle. To znamená, já v rámci automatizace jsem pak vyrobil takovýhle přehled, kde vidím, jestli ty readme vypadají všechny stejně nebo nevypadají. Dá se to použít úplně na cokoliv. Super nápad. Petr Soukup děkuje za super nápad. Hned ho to inspirovalo udělat verzi s generováním SVG placeholderů. Asi pro prohlížeči, který neumí SVGčko. Skvělý dotaz, Petře. Generální SVGček je vyřešeno. Můžeš se inspirovat. Řeším asi stejné věci, nicméně ještě můžu, tak je tady takový modul, tady ten, který třeba bys ho mohl použít, my ho používáme na možná už i desítkách projektů a to funguje možná tak, jak bys si představoval, protože ono to vrací SVGčko a funguje to tak, že tady je název ikonkového setu, tady je název nějaký kategorie, co to zrovna je, tady je název té ikonky a já jsem schopný přes parametry ovládat to SVGčko, to je samozřejmě nakoděný od extra a dokonce i podle nějakých pravidel měnit ty barvy. Takže my to pak používáme právě na weby, který místo ikonek prostě už nepoužíváme, jako, že bychom si je dělali na míru, ale používáme nějakou vždycky ikonkovou službu,
kterou jsme si takhle vyrobili. To je, teď když už člověk ví, jak na to, je to 2 hodiny práce, sehnat ikonku a deploynout a pak kdykoliv potřebuješ jakoukoliv ikonku, tak si ji takhle sestavíš. Super. Přišla otázka od Patrika. Máte tam i cashování? Máme tam i cashování. Když se na to podíváš, tak vlastně je to daný tou platformou, tím Verslem. A tady je Max Age, tady daný. Teď nevím, na kolik to je zrovna to, ale nicméně třeba ten Facebook, ten si pamatuju z hlavy, protože jsem ho ještě včera jsem ho dělal, tak tady v kódu je vyloženě, jsou tady 2 konstanty. Na cache prohlížeči a cache CDNky, což se váže k tomu versu. No a tady dole je, jsou pak použitý. To znamená, SMAX H je pro tu CDNku a MAX H je pro prohlížeč. To znamená, jsou to na 2 dny a 7 dní, jestli si tam dáš prohlížeč rok a myslím, že Versl cache je maximálně 30 dní. To znamená, tady to může být jakýkoliv a tady to je max 30 dní, mám pocit. Takže i cacheování. I cacheování máme, super. Petr Paralek se ptá, kde najde ten dotazník k Nete? Jsem rád, Petře, že píšeš dotazník. Dotazník je tady. Já teď ho jdu hnedka skopírovat a jdu ho dát do, na YouTube. Na YouTube do chatu. Dobře, tak Petře, za chvilku ho tam máš. Tak zdá se, že v tuhle chvíli je to všechno.